Dírko, padadadada, měký. Chundelatý bílý šedivý. Kroutí. Kroutí se, točí se, jak se pomalu snáší dolů. Sklenby panonono mohutnýho penedem stromu du pírko bílý. Sluncem na políbený. Malinko se houpe točí, když padá dolů tý klouže mezi větvema. Tak, kluci a holky, se událo včera. Když stál jsem pod mohutným stromem, pod hrdinou, jak mu říkám, mákmen, kořeny silný. La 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 la, větve mohutný jak paže obrů. K nebi je má vztyčený. A přesto, jo, tohle nižní pírko včera dolů se sneslo. Když jsem pod stromem la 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 čaroval, la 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 la, lokty, ramena, panana, kolena, panana, záda, panana, stehna, prsty, prstíky, kotníky. S tím mohutným stromem propojoval, splýval. Jsem jsem se natahoval, ohejbal, protahoval, dýchal, vydechoval, točil se, obracel. Přitom jim raním tělocviku, jo. Tělo se cvičí, duše se protahuje stejně tak, jako ty ruce se protahuje kolem vůně palalel. Čerství horána, ty vůně, kluci, holky, vůně je taky v jehličkách stromů, v lístečkách travin, v kůře. Můžete si vždycky utrhnout trochu, nebo zvednout, odloupnout, rozmělnit to mezi konečky prstů. A pak k tomu čmuchat, abyste to pořádně do sebe nasáli, jak voní ty různý stromy, smrky, jo, traviny. Thank you.
Tak jsem chodil kolem toho mýho Yggdrasilu, jak mu říkám, kolem toho mýho světového, kolem stromu světa, kolem Arbus Mundi, jo. Protože strom je symbolem, byl dřív symbolem celého světa, jo. Hlavně lesní, stromová, víla schovaná. A ve větvích nahoře se houpala kolíbka slunce plná. A větrná víla kolem ramen, podzimní teplý větr mi točila. Když víla slunce mraky roztrhla, protrhla a zazářila dolů. A víla jezera plouchala do toho pí-di-di-di-di, slunce ty-di-di odrážela. Takže na hladině se vlnil zlatý had od obzoru až ke kořenům toho stromu a k mým nohou. A to dcery slunce, pananene, Heliády, pananene, Johany, pananene, to šuměl tajemně. Když tam rovně stojí už skoro 16 roků. Přijde veliký zelený se lodi, jo, protože to je špička mého poloostrova, jak mu říkám kouzelný roh, jo. Vyčnívá do jezera, všude kolem je voda modrá. A tam, kde by byl kormidelník, je topol, jo, zasazený v tom roce, myslím, že to bylo na jaře, a pak se narodila Johanka třetího prosince 2004. To jsou ty moje ranní stromoslužby a bohyně služby, protože mám bohyni vody modrou, blištivou, lehenkou, stříkavou, pěnivou, šumivou. Někdy může být ale divoká, bouřlivá.
plaviš na jižním břehu, kréty mocný vlny se ženou proti skalám, do vysoký, mohutný. A ta je spojená samozřejmě se svou kamarádkou bohyní větru, vílou větru, éterou. Takže Okeánie, jo. Víla vod, tam badadada, nebo někdy říkám Neptunie. A étera. Víla větru, spolu čarujou arabesky obrázky. Vlnky se čeří, běží, nebo se zvedají, přepadají, duní, naráží na břehy podle toho, kdy dvě holky se rozdovádí, podle toho, v jakém jezeře, na jakém břehu moře bydlí, jsou doma. Že oni nebydlí, že jo, bohyně větru. A víla slunce nebydlí v tom běžném slova smyslu, že by měli nějaký příbytky, kde by otvírali dveře, zavírali. Dalalalala, chodili domů, ukládali se na lože. Ráno vyběhli zase ke břehu. Ty se točej a sáděj a protahujou se a bublaj a šumí a stříkej a foukaj a smyští a šustí, jo, celé dlouhé dny od rána do večera, nebo se ukládají ke spánku, tak zůstanou vonavě, tiše se, rozprostřou v zahradách plných jasmínů a šeříků a růží, když Romeo a Julie tam na sebe zamilovaně koukaj, tak víla větru stihne sama napětí mu. A kluci, holky, záleží to právě na nás, na lidech, na klucích a na holkách, to jsou taky lidi, tyn, i když malí, aby si ty víly, jezera, moře, řeky, potůčku, tůňky, ty, a vy si ty víly, větírku, větru, bouře, smrště, orkánu, v duši namalovali, ty, jako krásný princezny. Můžete jim namalovat šaty, můžete jim namalovat šperky, čelenky, boďky, trůny, loďky, kočáry, zámky, hrady, zahrady, krajiny, dálky, říše, lo, kde vládnou. A nebudete daleko od toho umění, jak vznikají pohádky, jenže to budou vaše vlastní. A budete mít propojení s tím vonavým větírkem, s tím šumivým potůčkem, s tím rozbouřeným mořem. Svěžím ranním větrem, když otevřete okno, všecko to bude vaše. Tý, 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 tý,
vlastní, jako když sedláci, jo, jdou na trh, a napíšou si na té svoje okulky, z naší farmy svěží okurky, svěží petrželka, řetkvičky, cedely, mrkvičky, jablíčka, lele, tak ty farmáři určitě znají ty svoje řetkvičky, mrkvičky a to jde velmi dobře, protože zasadili, pohnojili, zalejvali, starali se o ně, odstraňovali neřády. Jak se to říká, pleli, že jo? Plevel vytrhávali a potom je, až byli zralí a velký, tak je opatrně vytáhli. Nebo je vydloubili rejčem a omyli je, dali do bedínek a přivezli vám je na trh a vy si je dáte do salátu, polejete olejem, posypete kořením, a už máte dobroty, takže podobně jako čeholky. Můžete si malovat ty svoje výlety do lesa, k jezeru, na kopec, a tam, když sedíte u potůčku, tak si do deníku napíšete, namalujete ty svoje pohádky a večer, nebo ráno, když je říjen. A nikam chodit nemusíte, protože je zataženo. Tak si to malujete ještě jednou. Jako já včera, stál jsem pod mohutným stromem. A víla stromu. Čelo má pevný, chladný, protože vedle té víly větru, jo, která se prohání v korunách, šumí v lístečkách a vedle té víly jezera, jo, a potůčku, který tam protejká kolem a bublá, šumí. Je tam ještě víla země, jo, vždycky ty krajiny toho lesa nebo té skály, kde sedíte večer, koukáte na západ slunce, nebo toho břehu, že jo, té pláže, kdy koukáte k východu slunce, nebo je tam ta víla rozkvetlý letní louky, kde se s vílou procházíte na boso a ukazujete si ty všelijaký kytky. Nebo si lehnete, koukáte na mraky, co tam vidíte za draky. Ne, takže to jsou ty víly země, jo. No a když se opíráte o strom, jo, mohutnej, který dobře znáte, kam chodíte jako už roky, jo, ne. Tak ta víla země má takovou tendenci, ona se, rozumíte, kucí holky, jo, ty víly v přírodě, v těch stromech a v těch potůčkách, oni jsou jináčí než my lidi, jo, oni jsou rozprostřený do toho bublání, šumění, přepadávání vlnek a do těch větví, že jo, do těch skalnatých hlubin a tak dále, do těch hlubin jezer a moří a do vln a tak. Ale když my jako básníci nebo jako princové a princezny s
si je představíme, jako by měly tváře a oči. A nosánek a krásný vlasy. Podle toho, jo, když je to výla stromu, tak má takový hnědý, protkaný lístkama. A podle roční doby, jo, ta moje včerejší měla žaludovou čelenku, jako z navlíknutých žaludů. Jo, a má štíhlý ramena, ale pevný, jako je ten kmen, jako jsou ty větve. Když se podíváte na větve, jo, máte pozorné oko, jo, tak vidíte, že mnoho těch větví má podobný tvary jako ramena, kolena, stehna a tak dále. Jo. Takže tam ta víla je jako ponořená v té kůže toho stromu, jo. Ale má takhle to čelo chladný jako a pevný a vy se opíráte o něj. A malujete si v duši, vidíte, jaký má dlaně, ruce a jak je tam zamilovaně na vás kouká z toho kmenu, jak se můžete dotknout čelem nebo dotknout dlaněma, jako to dělali Romeo a Julie, jo. Když si nejdřív dotýkali dlaněma a pak Romeo říká, tak ať rty tak udělají, jak již dělají ruce, pak se políbili, že narty. Jo, a to můžete dělat takhle, si představovat jako ty tvůrci pohádek a tajemných příběhů vlastních, jo. Můžete dělat s těma vílema větru, který se vám točí kolem ramen, s vílou moře a jezera a říčky a potůčku. Když tam vstupujete, nebo když vedle toho potůčku ležíte, jo? Když ležíte vedle potůčku, tak můžete natáhnout ruku dolů a tam cítíte, jak vás chytla chladná stříbrná dlaň. Jo? Nemusíte mít strach, že by vás stáhla. To dělá jenom vodníci. A takhle se to děje jenom lidem, kteří jsou už trošku divný, jo, že chodějí sami k nějakým zapáchajícím žabincem naplněným starým stavidlům a tam mají melancholické a temné myšlenky na to, že je někdo chce stáhnout dolů, jo, a dát do hrníčku. To musí být už lidi řádně tedy unavený životem. Zatímco my stojíme zásadně na břehu svěžím větrem pročištěných vlnek, jo, průzračného jezera, kde se ukazují sluneční arabesky, když slunce svítí do té vody. A když vychází slunce, tak normálně blíží se, odráží se nám, tančí nám do očí, jo. A z toho blištivého opojného tance světla a vlnek a slunečních paprsků vystupuje krásná víla, má štíhlý boky ramena, je prozářená sluncem. Naschvál, jo. Požádejte kamarádku kucí, aby se vám postavila do slunce, jo, když vychází a šla proti vám, jo. A uvidíte, jak bude zářit. To slunce bude kolem ní protejkat, jo, úplně a skrz ní, jo. Si to vyfoťte. Nebo namalujte. Uvidíte, že vám říkám skutečné příběhy, jo. Protože já jsem měl to štěstí, jo, že tyhle ty víly
mě měli jiný tak rády, když jsem dlouhé roky takovýhle pohádky si maloval a vyprávěl a fotil jsem ty krajiny krásný, psal jsem o tom básně a dělal jsem výstavy a někdy jsem si teda i ty víly k tomu vyfotil, jo, nebo nakreslil a pak jsem to propojil dohromady jako obrazy, takový jakoby fresky, koláže. No a docela i jsem z toho jako mohl žít jednu dobu, jako fotograf, umělec. Protože lidi potom toužej, že jo. Kluci, holky touží po takový lásce v přírodě. Všechny ty romantické filmy, že jo. Konec Zlatovláska, že jo, Romeo, Julie a tak dále. Všichni se zamilujou a chodí zahradou. Vždyť ta zahrada, jo, to je vítr. Kde jsou stromy, květy, vůně, slunce, nebo v lese, že jo. Aha, to přece znáte, ne? Pánu prstenu, jak se tam zamiluje Aragorn, jak je zamilovaný s tou svou Arwen, jakou to mají krásnou zahradu v tom svém paláci v Rivendale. Tam u těch... Ona je vlastně víla, že jo? Ona je vlastně víla lesa. Takže zamilovaný to vždycky táhne do zahrad a do lesů a k mořím. Lalalala, k řekám, na louky. A já jsem tohleto měl štěstí, že mě sudičky tyhle víly vždycky poslali, jo. A to byly holky opravdový. Který taky měli rádi takovýhle pohádky nebo příběhy, nebo aspoň milovali tu přírodu. A žili jsme tam dlouhé roky na cestách. Takže to si užijte, jo. A včera, jo, zase jsem měl takový krásný den, když jsem cvičil asi půl hodiny pod tím stromem, jsem se protahoval, jo. Cítil jsem, jak mi vstupuje do ramen a do stehen, pevně stojím na zemi, jak vítr kolem ramen mi, ty větve, jak jsou pevný slunce, vůně, jo. Jsem si utrhnul lístečky, rozmělnil jsem je mezi konečky prstů a pak jsem je čmuchal, takže jsem měl i ty vůně, jo. A potom najednou se sneslo pírko pohádkový. Jediný, jo, něžný pírko se snášelo pomalu z koruny z toho stromu, která je jako chrámová loď, jo, protože ten strom je určitě takových 15-20 metrů vysoký a má mohutný větve a stojí jako sám, dejme tomu, jo, má dost prostoru, jsou tam ještě další stromy, ale má dost prostoru, takže je krásně symetricky je rozvinuté, jo, má ty, jak jsem vám už vyprávěl, má ten kmen ve výšce asi 10 metrů, má ho rozdej na dvě, na dva kmeny, ne větve, dva kmeny, které se kolem sebe obtáčejí, vystupují nahoru, pak se to krásně rozvětuje a vzniká kopule, koruna stromu. Je to listnáč teda, jo, jako byste si ho mohli představit, takový vzácný javor veliký. Si musím utrhnout lístek, abych vám našel v herbáři, co to je za strom. Nebo v Google, že jo, pany, a protože jsem se potom ještě sednul, jo, pod ten strom a tam jsem si tu pohádku ještě do detailů
namaloval, jo, v duši, tím, že jsem si nejdřív jako sednul rovně hezky, jak to dělají některý jako jogíni, že jo, rovně, takhle jsem seděl, skřížený kolena a dýchal jsem, jo, a dával jsem pozor na to, jak ten vzduch mi proudí do plic, jo, nosem a se vyplouvá ven, jo, pak je chvíli, byla chvíli pauza a pak zase a dával jsem pozor, jak ten strom sedí se na těch kořenech, jo, mohutných, jo, a za mnou ten kmen, jo, jak ty kořeny mě tlačejí do zadku, ne, a když se jako trošku zakloním, jak cítím ten kmen mohutný v páteři a na zádech a mezi lopatkama a na lebce zadu, jo. Poslouchal jsem pozorně to šumění větru v těch lístečkách. A pak jsem mu říkal, mám tě rád, jo. Vysílal jsem, jako rozšiřoval jsem to svoje oběti, jak by jsem ho objímal, celým tělem jsem ho prostupoval. A posílal jsem mu jakoby lásku, sympatii, obdiv, přátelství a radost, jo. Aspoň takových 15 minut jsem tam takhle seděl, jo. Snažil jsem se necítit nic jiného než tu vůni, rána, šumění lístečku, pevnost těch kořenů, a snažil jsem se protahovat se, jo, celým tím kmenem až nahoru, a do všech těch větví a obejmout jakoby celou tu korunu. No a když jsem potom vstal, vstoupil jsem do slunce, protože kolem kmenu, kde jsem seděl, byl stín. Otočil jsem se kucelky a v tom sluncem ozářený, jasně zářící bílý pírko se snášelo v kruzích z té koruny, která byla jako klenba chrámu, jo. A to trvalo určitě nějakou chvíli, protože to plulo a kroužilo sem tam, že jako chrám byl veliký, ten strom je veliký, má mohutnou korunu. A proplouvalo mezi těma větvema a nespadlo nijak na žádnou tu větev, nejbrž dál a dál klesalo ke mně. Takže mě jako okouzlenému poutníku a zamilovanému princi, jo, nezbylo nic jiného, než natáhnout dlaň a nechat ten polibek víly stromu, jo, spadnout do dlaně a pak jsem si ho dal do knížky, abych ho nestratil. Samozřejmě jsem ho políbil, jako princ to dělá. Měl jsem to snadnější než princezna, jo, která někdy musí políbit žábu, teda žabáka. Já jsem mohl políbit jako princ. Něžné pírko. A už jsem se těšil na to. Až ta víla stromu zase na sebe nabere na sebe pozemskou dívčí krásu.
Že tak stalo se mi mnohokrát v životě, jo. Když takto zanícení, jak se říká, vroucně, hluboce, oddaně, jo, trpělivě, dlouhodobě jsem sedával u těch stromů nebo na březích jezer a oblékal jsem, jak si dal by se říct, ty stromy a ty vlny, jo. Tvaroval jsem je do těch ramen a do těch dlaní a do těch vlasů a boků a rtů a očí. Víl, jak říkám, no. Víl. Větru étera. Víla o tom moří jezer potůčku okeány a víla slunce pa. Solára, bez ní by to vůbec nebylo možné, že solára tomu všemu dává záři, teplo. A sama je teda opravdu, když přichází třeba po zlatých vlnkách, jo, přes moře, to je síla, kluci, jo, to je krása, jo. Nemůže přijet sluneční bárkou, jo. A někdy drží v dlaních sluneční děťátko, syna Solárose, jo. A malou Heliádu. Lala, jsou síly, no, to jsou obrazy, jo. Stejně tak víla země, že jo. Gája, ne, ta může být v tom stromu, kam se opřete čelem, anebo může do vás obejmout, kdy ležíte na rozkvetlé louce. Tidy a étra, to už víme, to je větírku, když se vám počí kolem ramen, anebo když společně z okrání prostě prší ve zlatém duhou prozářeném májovém deštíku vám na ramena a vy tančíte v opojení jara. Sundáte si tričko, abyste měli co nejvíc tý živý vody na ramenu. Už máme všechny ty holky. Éteru, okeánii, soláru a gáju. A potom někdy v noci, jo, ještě máme vílu noci. Vílu měsíce a hvězd. Která posílá měsíční světlo a stříbrný hvězdy. Může mít taky křišťálovou čelenku, bílý krásný oděv a bledou tvář, když na vás hledí otevřeným oknem za úplníku. Ale není zlobivá, není to upírka nějaká, to ne. Je jemná, něžná, bledá a musíte jí zapálit krásnou bílou svíce a zahrát jí něžnou melodii a potom se snese dolů. Jo, kluci a holky, teď, abych nezapomněl na ty holky, jo. Holky, vy, když jste zamilovaný, tak samozřejmě máte prince. A říkáte mu princ větru, ne? Éteros, princ vod, jezer, moří a potůčku, to je okeanos, ne? Princ slunce, soláros, mohutnýma ramena krásný, něžnou tvář, ale pěkně symetricky rostlou, řezanou.
Zlaté vlasy mu padají až na ramena, jo, dudu, z dlaní mu září oheň, ale teplý a příjemný a vstupuje do... No, do okenního rámu asi ne. Musíte jít za ním do lesa, nebo... Nebo na břeh jezera ráno přichází k vám přes ten zlatý koberec, který si rozvinul na hladině jezera, jo, stejně jako ten okrános, jo, dududu vás obejme, když plavete, nebo když stojíte v šumivém příboji moře a má pevný šumivý ramena, jo, a tak dále, že očili holky si představují prince, že jo, takhle, v těch všech jeho, jak já říkám, živlových formách. A kluci si představují vílu, jo, ne, protože ten živel, jo, to moře, ten vítr, to slunce, je příroda sama, že jo, nebo vesmír, a vy jste ty jediní, jo, který jim těm větrům, mořím, řekám, sluncím, měsícům, skálám, loukám, lesům, kmenům můžete darovat jako tu lidskou podobu tím, že si to představujete, pálalalala, malujete. A pak je to opravdový, dá se říct, co? Mně dokonce říkali ty víly, že ty se na to těšej. A všichni básníci, jo, všichni malíři za ty dlouhý dějiny lidstva, jo, kteří to dobře uměli a krásně to dělali, tak jsou milovaný těmhle těma živlama, jak se říká, těmhle řekama, těmhle stromama a loukama, měsícema, sluncema. Protože ty jako vždycky teprve otevřou oči, jo, když vy je malujete, když vy si je představujete. A když to děláte jako s láskou a dlouho a trpělivě a pravidelně, jo, tak se může stát, jo, že díky tomu, že vy to ve svý duši malujete, tak ono to tam žije, jo, ta víla tam žije, ten princ tam žije v té vaší duši. A když se to opakuje, tak nabyde takový jakoby trošku jiný síly, jo, než když se jako vždycky nemusí se tak hned zase rozpadnout zpátky do proudění potůčků, do šumění větru. Může se rozhlídnout trošku, mu pomůžete, může se rozhlídnout kolem sebe mezi ostatníma klukama a holkama a najít tu nebo toho prince nebo tu vílu, jo, tu holku nebo toho kluka, který je podobnej tý vaší namalovaný představě a vlítne tam a pomůže vám, abyste ho potkali, abyste se do něj zamilovali, abyste byli kamarádi, abyste spolu chodili do lesa, protože tím jako se jakoby, řekněme, pohádkově udrží v té podobě, který vy jste mu namalovali, nemusí se vracet, jo, nemusí se, může, jo, když chce, nebo když jako se dlouho nesetkáváte, nebo dlouho na sebe nemyslíte a dlouho si to nemalujete, dlouho nechodíte ruku za ruku v těch lesech a těch loukách, tak se může jako rozplynout, jo, a zmizí, jo, zpátky do toho větru, nebo do toho moře, nebo do slunce, nebo do stromu, nebo, jo. A vy si, vám se potom zdá, že jako už tam není v těch očích té vaší lásky, jo. Té vaší milované, toho vašeho milované, že tam už není, no protože jste ho
probouzeli těma básněma, těma písněma, těma obrázkama, protože hlavně, jo, když jste zamilovaný takhle, jo, tak nezapomeňte si je malovat pořád. No a jakou to má výhodu? Když třeba z nějakého důvodu váš kluk nebo vaše holka musí někam pryč, nebo něco se stane, nebo se nějak nepohodnete, nebo rodiče se odstěhují a on musí snímat, tam nějaká tragédie, nebo no tak se vždycky můžete vrátit k tomu stromu, k tomu jezeru, k tomu moře, na tu louku, kde to začalo, protože tahle víla solára, víla slunce, nebo soláros, prince slunce, opakujeme si to, že máme opakovando, éteros, prince větru, jo, a bouře větrný, nebo vánku teplého, Řekové jim říkali Sefiros, jo, a nebo Aeolus, těm bohům větru, princům větru, no, a étera, teda naše víla, větru. Okeánia. Víla jezírek, mořířek, potůčku, a stejně tak Okeános, princ moře, řeky, důňky, potůčku, jo. A co máme ještě? Soláros. Slunce, solára, víla slunce, princ slunce. A měsíc, luna, že jo? A nebo princ měsíce a hvězd. Můžete jim dát svoje vlastní jména, že jo? Nemusíte mít i moje jména. Tak ty si vždycky znova a znova můžete namalovat, když jste sami. Tahle ta síla, jo, je nekonečná, protože příroda, řeky, lesy, slunce, moře, větry, hvězdy, dokonec i galaxie, že jo, měsíce, jsou miliardy let tady a ještě tady miliardy let budou, jo. Dávno už se rozpadne vaše tělo na prach. A vaše duše dávno už odpluje do tajemných království pohádek, ale tyhle ty kmeny stromů, jo, tyhle ty kameny, jo, víte, jak je starý kámen třeba u moře, jo, že je vyhlazený na takový krásný oblázek, to může být 30 milionů let to trvá, než se z oblázku nebo z velkého šutru stane písečný zrnko. Tady budou pořád. A znovu se budou rodit louky. Budou znovu rozkvétat. La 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 la. Takže máte tu svoji vílu nebo toho svého prince neustále kolem sebe. Když je zasněženo, že tak jde do toho zasněženého lesa, k tomu svému zasněženému stromu. A tam najdete svoji zasněženou vílu země, vílu stromu a prince, jo, země, prince, stromu. A on znovu se radostně tam zachvěje pod tou stojenou přikrývkou, protože jste ho věrně zase navštívili. A potom nezapomeňte, až najdete toho pozemského prince, jo, toho kamaráda, toho opravdovýho, oni jsou všichni pozemský, čili toho člověčího, že jo, že i ten princ stromu je pozemský strom, že nejsou někde daleko, v jiném světě. Ale až nejde toho klučičího prince, toho člověčího, holky, nezapomeňte ho přivést k tomu stromu a společně tam si sedněte a poděkujte, že jo, protože ta síla vás bude neustále, síla stromu bude vás neustále držet pohromadě. A vaša láska bude
růst a plodit. Každý rok znovu. Kluci, vy taky na to nezapomínejte. Já osobně jsem všechny ty svoje víly tahal k těm jezerům na břehy moří. La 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 la, na vrcholy hor a do těch lesů a k těm stromům, kde jsem měl ty svoje víly namalovaný. La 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 la. A jak se jim to líbilo? A plodili jsme. Naše láska byla plodná. Ale nemusíte plodit vždycky jenom jako děti. Můžete plodit taky co? Umělecká díla. Obrazy, básně. Tance. Životní krásný příběh je plod lásky. No a s tou poslední nejkrásnější jsme měli a máme i dcerunku. Což je dcerunka. Právě proto slunce, moře, větru, skal, lesů, stromů, luk, potůčku řek, měsíců a hvězd. Sluncí, protože jsme s její maminkou, která byla nejkrásnější víla moře, slunce, jezer, lesů, strání lů, větrů, hvězd, sluncí, měsíců. S ní jsme putovali těma krajinama krásnýma. Celý rok a půl, než jsme upletli z těch obrazů. Johanku! No ale bohužel, jak já říkám, vílám žel. Nedopadlo to jako v té pohádce, kdy žili spolu a až do smrti tedy měli kopu dětí ve svém království. Proč? Protože kluci a holky, my žijeme dnes v době, kdy zlí draci, jo, ty temné síly, jo, protože tyhle ty měsíce, jo, a ty skály a slunce, lesy a močály, mohou být taky zničený skřetama, což jsou zlí lidé, závistiví, zlí, prázdní lidé, kteří prostě ničí tu přírodu kolem nás. A představujou si tu samý příšery, jo. To jsou ty lidi, kteří potom, když si to představujou samý zlí příšery, tak dochází k násilí a k válkám. Ke krádežím, vraždám, jo, podvodům, lžím. Protože ty démoni jsou tam taky, ta jsou ty, když jsou zhuštěný těma, když spousta lidí lže a krade a vraždí a podvádí, tak nakonec v těch jejich duších se dohromady spatlají příšery, jo, který potom lalalala. Ale to znáte z těch pohádek. Světlo vždycky bojuje s temnotou, ty princové a princezny vždycky se musí prosadit a utéct nebo porazit zlé čarodejníky a čarodejnice. A nakonec v nejhorším případě přijdou celé armády orků, jo, a obléhají Minas Tirith, Aragon a anděle, což jsou ty dobrý víly, jo, a dobrý princové světla a lesa, to musí zachraňovat.
Ale nakonec všechno dobře dopadne. Arwen se stane královnou a týnýnýný Aragorn se stane králem v Pánovi prstenů. Takže si pomáhejme. Půjdeme všichni, choďme všichni, rozejdeme se k těm lesům a k těm stromům a k potůčkům a k loukám naše české domoviny, jo. A probuďme tam všude kucí. Vy musíte probudit sobě ty blanický rytíře, holky je musí taky probudit tím, že si je budou představovat v kmenech stromů, jo. Závanech větru, všude ty prince, že jo? Záři slunce, v šumění řek a potůčku, v jezerech, rybnících, radši v jezerech, jo? V rybnících je stojatá voda, tam jsou spíš ty vodníci. Když vodníci můžou být taky dobří, kámoši někdy. Kucí, my si musíme zase malovat ty krásné princezny v zahradách. U krásných štíhlejch topolů. Ve svěžím raním větru ve slunci, který tančí ve vlnách jezerních, v měsíci, který se vykutál nahoru nad smrky, ve slunci a tak dále, který nám v září dopadá na ramena, když jako bojujem třeba, jo, na tenisovém hřišti, když jogujem, běžíme, nebo když na surfu pádlujem, a tak posílíme ty český víly, jo, že všechny ty šárky a mýtické postavy královen a sličných panen z našich dějin jsou vlastně zhuštěný tyhle ty naše obrazy, jo. A jednou budeme sedět všichni u bohatého kulatého stolu, my rytíři krále Artuše slovanského, jo, princové žiblů a víly krásně, budeme mít celý zahrady, všechny zámky, kolik jich máme, ne? Všechny zámecké zahrady českého království budou plný slavnostních stolů, kde budou sedět víly a princové, protože konečně najdou v těch dnešních klucích a holkách najdou jakoby těla, jo? A duše, kde se budou moc natrvalo usídlit. A tak potom teprve budeme žít až na věky věků. A kdo nebude věřit, ten tam poběží, jo, u těch zahrad zámeckých, a tam se to naučí. No a já najdu tu svoji dcerku, slunce, země, vod, jezer, moří, sluncí měsíců. A dozvím se, jak to dopadlo s její maminkou, archandělkou Michalkou, když byla začarovaná. Když ty skřeti temnot jí unesly, začarovali, možná, že někde leží ve skleněný rakve, možná, že někde chodí jako ve skleněný rakve, ale to už jsou pohádky, kuci, které jsou moje vlastní, vy si musíte napsat a namalovat a
vytančit a vyběhat, jo, a vyfarmařit, protože taky na těch farmách je můžete najít. Na těch farmách samozřejmě pracujeme denně s vílama a s princema živlů, jo. Tak ahoj zatím. Dan, da, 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 da.